Takže teď jsme tadyhle v Bohnicích u Krakova, jakoby centrum. A bude se tady dneska podepisovat petice pro nový skatepark tadyhle v Bohnicích. Takže to tady teď budu podepsat, předtím než začne tady to video, který jsme natočili včera s klukama a předevčírem, okolo Kutovky jsme jezdili streety. Tak povídej, co jsi teď říkal. Prostě všichni, co tady jsou, tak ať se tady koukni. A všichni, co tady řekli, že ať už přejedeš. Já to nechápu. Nechápeš to? No. Ok, takže bohužel tuto petici podepsat nemůžu, protože mi není 18, ale alespoň jsem dal na Instagram, že se to dá podepsat přes internet. Zdravím jen tak. Takže čau, já jsem Adam, teďka tady na týmu dělám DIY box Andy. Chápeš? S láskou, s citem a s láskou. Maty si dává sváčů, ten tady felí, ten tady něco zpívá. Vojta, ten tady ještě zabrušuje, protože mě už to bolí celá pravda. Takže tady je finální produkt mé a Vojtovy práce. Myslím, že se to povedlo. Ale uvidíme, co na to Češi. Takhle to pak to, hele, to je streetový. Zabil jsem Matyho pilníkem, tečka, extrémní, tečka. Jestliže jsme tady na takovém skvělém spotu, tenhle ubili. Pozor! Yes. Já udělám veko? Tak buď to pojď točit teďka na situaci. Čau, jsem tady zase Adam. Matej teďka už má nasazený ty Peggy a teď jsme tady na spotu. Ubili je tady pěkný rail a... A jdem šredit, no, vole, něco na tam klipnem, nějaký hezký ty a takhle a znáte to. Ty krávo, to by byla banger, ale. Chcel byste točit? Nemám náladu točit. Úplně jsem středěnej a on prostě Míro točí. Naučím, jak mít streetovej zvuk, jo? Kupíte. Okay. Tak takhle máš desku? Míro, píči vrba! Takhle tam narveš kameny. Teďka zkusíš drop test. Jo, pak už to nevíš, že máme tě doma sebe, pak že děláš bordel. Depresích, oni chtějí, abych všechno točil, ty vole. Aha, aha, aha. Bar, musíme držet při němči. Nevím, jsme teďka tady, za chvíli budeme jinde. Ne? Asi se přesuneme na další spot. A Maty tady ještě udělá něco dalšího. To sketchy. Jo!
Karlu. Cože šel? Ne, připojí, Míro, pojď. Takže připojil se tady k nám, vole, tady, dej to činil. Připojil se k nám tady, vole, Filip Havran, takzvaný Filip Favran. Pacha, jde Maty. Tady je ještě Christian Řezniček, který právě přijel, já nevím, asi doma ležel ve vaně. Ale jakoby asi se k nám přidá. He think boa. Čau, Karle. Ujeli jsme Karlovi. Chris je starý. Chris je takzvaně znavený stářím. Ty krávo. Ty děláš street dance? No a pověď, a kde jsi včera, bo? Tohle si vážíme, nebo ty pekárka jim to chce. A teďže, zmlátil jsem Matyho pekárka, otazník. No, takže máme tady další spot, je to takový menší flat rail. Asi takhle. Za 10 000 lajků na tom uděláme boro. Hovno. Ne, víš co, udělej a ty se přitáhni, čum, drž si to mezi jo, a udělej taky to saltíčko, že jo, s tím. Takový mrtvák. Yes, landed. Karel to projel. Ale on... se třeba zvednul těsně. Ale Chris, ježiš. Za poskoky. Fíj, to je nepříjemný. Já jsem si dal po to rukou, vole. Já jsem to netočil. Jo. Bude na tom kys určitě, že jo? Dej mi napít, prosím. Kaš to. Co to je za pití? To je kivano, jo? To je dobrý kam. To je hrozně vtipný plašek ryba. Když tak. Jo, Chrisy! Jo, Maty! Ej, ale to byla moje kolobežka, kam. Piča, vole. What's Gucci, dog? Až tak jo, no nekecej. Ty krávlice rozmrdám. Sorry. Jo. Next spot. Tohle je praktický spot na léto, kámo, čum. Co zrapí? No jasně. Jde pitný? Jo. Hele, takže příběh tady o kameni. Hele, čum, pojď sem, pojď za mnou. Tady takhle, jak je to prázdný místo, tak tady byl takhle ještě jeden veliký keř, když jsme sem jako za mladá chodili s Tomášem Valentou, tak on vždycky, když se nasral, tak takhle vzal kus toho keře a vytrhl. Už tady ten keř. Takhle tam zase kýžíš těma, kámo. Dobrý, ne, moje koloběžka. K tomu jsou roušky, ne na obličeji, vole. Chceš tam naplej, ty vole, kanagra. Ty vole. Že Slovak zde Fibzer. Yes, kámo. Co? Já zkusím. Co? Tak pojď.
tam byl. Počkej, musíme říct. Hele, jestli tohle vidíte, vole, někdo z Gutovky, nebo z Mystiku, nebo z něčeho, hej, hoďte nám na gut nějaký ten rail. Už bude takhle jít, teď se koukáš do té kamery. Jo. Asi jo. Oh, dobrý, dobrý. Jsem to jumpoval. Svar, svar tady něco. Je to čík, je to čík. Já jsem tě brý, já se bojím, že bych tě zabil. Je, tak já udělám ještě jednou. Okay. Cú! Zatlač. To bylo lepší. Takže za první trháč. Jo, ne, to je znova. Za první trháč a za druhý. Ah, I'm gonna drop my croissant. Croissant. Pojď, pojď, pojď. Komu? Ne, tohle je víc, čumce. Yes, a to je docela dobrý, pak. Yes, kámo, jo. Kámo. Ty to ukončí, dělej. Tak jo, hele, takže tohle bylo konec dnešního street seše s Matyho Boxendama. Doufám, že se vám to líbilo. Ahoj. Když se vám to líbilo, tak tam hoďte takhle. Doufám, že tam nehodíte takhle. Jaký koment, kam bychom třeba mohli příště, podajte nám nějaký spoty a tak no, a u dalšího, tak čus.